Co kdyby se na mě svítil zpříma? A tě trošičku zmenším. Dám tě takhle. O nic lepší. A všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video tady mám dva časopisy ze Slovenska. Je to teda, první je normální obyčejný kamarád s Momou a Explem a druhý je teda kamarád Poster, kde je plagát Týny. Tyhle ty časopisy jsem si teda objednala od jedné holčiny, který strašně moc děkuju za to, že byla tak ochotná, i když se vyskytly trošičku problémy, ale my jsme to nějak vyřešili a... Dneska mám na sobě teda Ariana Grande, protože stále ještě smutním z koncertu, ale všechno vlastně, na co se ptáte ohledně Ariany Grande na mě, na můj jakoby názor na to, udělám ask, kde vám to vysvětlím, takže tak. Čím bych začala? Tak já asi začnu teda první obyčejným kamarádem, protože jestli tady na to kouká teda zase Moma, tak nechci, abych jí ten udělala svýma trapnýma kecama, tak začneme teda Momou, protože to bylo úplně první, co jsem teda viděla, že někdo přidal fotku kamarád, na kterým byla Moma. A já, že prostě toho kamaráda musím mít. A pak prostě jsem zjistila, že ještě je druhý kamarád, ve kterém je Týny, takže prostě jo, teď prostě potřebuju oba. Takže jsem si koupila oba, teda ne já, ale toho očena, za který moc teda děkuju. Oh my gosh. Takže celkově tady máme teda tři kamarády, protože tady je v tomhle tom teda ten kamarád Poster zdarma, akorát to jiný číslo a... Ona je v něm teda Ariana Grande. Začneme teda Momou. Oh my god. I'm actually dying. OK, takže tady máme teda článek. Kde je Moma? Thirteen Reasons Why, oh my gosh. Ten seriál je naprosto dokonalý. A to, že jsem ho viděla celý, ale musela jsem si dávat kratší pauzy, protože jsem to psychicky trošičku nezvládala. Ale ten seriál je... Já nevím, co říct. Oh my god. Vidíte tuhle tu lásku tady? Tak jo. Přesně pro tohle to jsem si objednala ten časopis. Protože je tam Moma. Moma láska největší. Takže, ten časopis. Oh my god, je tam prostě Moma, jako takhle. Mám ji na přední stránce, je tam článek a je tam plakát, takže co víc si přát, jo, prostě. Moma je strašně dokonalá, prostě úžasná, skvělá, já nevím, ono je prostě úžasný člověk a je prostě strašně miluju. Tak dál... Necháme si Týny nakonec a jdeme na Ariana Grande, kde máme teda kamarád Poster za... Jo, za duben. January, February, March, April. April. Duben. A je tam teda Selena Gomez. Ale je tam Ariana Grande. Počkejte. Já bych si normálně ty kamarády chtěla objednat domů. Aby mi chodili, protože oni mají... Prostě Slováci mají tohohle z toho kamaráda úplně strašně úžasný časopis. Je to tisíckrát lepší než náš jakýkoliv popcorn nebo top dívka nebo co je to za blbosti. Je to... A tady je Ariana. Oh, no. Normálně já bych si ty kamarády chtěla objednat domů. To je strašně
mnohem lepší než, co jsem to řekla za blbost, je to mnohem lepší než naše blbý časopisy. Tak jo, možná, že se udělám předplatný. Oh, Selena Gomez. OK. To není špatný. No a vy ostatní mě nezajímáte. OK. Tak jo, aspoň takovouhle maličko toho roztomilou Ariana Grande mi sem dali. A i když už je teďka možný, že už ji v životě neuvidím, tak stejně ji mám úplně strašně nejradši. Prostě je úžasná. Tak a teď tady máme teda poslední časopis a tím je teda Kamarád Poster, takže zase to bude na dvě části asi. A je tam Teeny a pak tam je 13 Reasons Why a možná Demi a to je všechno, co by mě tak zajímalo. Selena tam je zase Selena. Jo, takže tady jsou bájové nějaké hokejisti. Takže je tady 13 Reasons Why, je tady Selena Gomez a teď to otevřu a vybafne tam na mě Teeny a já se bojím, že... Já se bojím, že budu brečet. Nedořekla jsem větu. Oh, můj bože. To je to slovo, který strašně nenávidíte. Ona je tady úplně strašně naprosto dokonalá, nejdokonalejší Teeny z toho slova na světě. Oh my god. Já prostě nevím, co s tou holkou mám dělat, ale já jsem do ní fanaticky zamilovaná a já prostě nevím, jak se to stalo, proč se to stalo, že zrovna mě, že já jsem zrovna ten největší debil na světě, ale tohle to je nejlepší věc, kterou jsem kdy viděla. Dobře, viděla jsem Teeny na život, to byla ta nejlepší věc, kterou jsem kdy viděla, ale prostě tohle jste plakat strašně dokonale a já už ani nevím, proč mluvím tak rychle, proč mám takový kraviny, takže už bych asi přestala... Měla přestat mluvit? Takže, shrněme tyhle ty časopisy dohromady za 3,40. Nevyčíslitelná hodnota tohoto plakátu, takže už teď prostě musím říct, že se to vyplatilo. Co tady máme dál? Oh my god, Ariana. Láska. Největší na světě. No slov, to jsem řekla taky úplně. A konečně. Tahleta láska, tahleta tady. Takže... Thank you so much tomu, kdo prostě vymyslel ten časopis. Takže v tomto videu jste se dozvěděli dvě videa. Za prvý bude Ask. A za druhý, to druhý video vám řeknu teď. A to je, že asi udělám video všechny moje oblíbené osobnosti. Protože myslím si, že už to máte tak trošičku zmatek a chtělo by to jako trošičku projasnit, takže bych vám asi tak řekla prostě těch třeba 10 mých nejoblíbenějších na světě. A to by bylo asi všechno pro tohle video. Jestli na to, momi, pořád koukáš, tak doufám, že jsem tě nějak jako... Ne, jak to říct, no. Doufám, že si o mě nemyslí, že jsem úplný debil, protože, ale i tak já stejně jsem, ale miluju tě strašně moc, jsi nejlepší, jsi úžasná a to by bylo všechno z dnešního videa. Vždycky se myslíte, že vy jste born to shine a já do číst, takže mějte se krásně a uvidíme se příště. Ahoj!